takhle zase Dolman Dolní Moravy zasahuje. To je, co měli Slovní největší šanci. Tyč? Jej. Tak to jste tam měli, pánové, kliku.
zápasem. Příjemná peč, ale Golman si poradil. Thank you.
vedou 1-0. Teď už je to na klášterci. Nesmí hrát. Nyní to bylo postavení mimo hru. Takže si kladujete o další branku. První třetiny.
podržím nebo budu ček. Tak normálně v pořádku, takže je to. Dobrý. Poslední minuta první třetí. Sekund. To už se za tu dobu nic nestihne. Ani se nestihne stihnout bulit. Konec první třetiny.